Nazdár, tady Kajlos. A jsem tady se slibovanou hrou Pariach. Takže asi nebudem zdržovat a dáme si rovnou single player, protože na kecání bude času dost. A navíc u tyhle ty hry je jeden problém. Ono totiž nedají se tam přeskakovat videa. Pokud víte, jak se přeskakovat dají, kdybyste to náhodou věděli, tak mi to prosím někde napište, nebo prostě mi to napište do komentářů, nebo to nasprejujte na zeď, co já vím. Protože mě to docela štve. Protože ne všechny ty videa jsou zajímavý, někdy tam jsou prostě jenom nějaký keci a záběry na strom a na zeď, jo, to fakt nikoho nezajímá. Ale budem se na to asi muset dívat, no, a jak to nevadí snad. Dobrý, dáme single player a teď tam bude asi 4hodinové video, tak se na ně podíváme. Play. Oh God. Oh my God. Jesus. It's okay. It's okay. Hurry. Before it's too late. Fuck. I'm so sorry. Paria. Jo, tak se to jmenuje. Jack Mason, sir. Where's Dr. Williams? On sick leave. I've got the order. Transport infectious material from the prison back to TCC. She's been on ice for a month. Where's our escort, Colonel? I've got here two D5s listed as escort. Sorry, Doctor. Those ships were reassigned this morning. Looks like you're on your own. Dr. Mason, if you look out of your window, we're passing over the fringe now. When the Shroud hit the northwest, they opened the prisons like a theme park. Chaos. The army had pretty much given up trying to clean them out. Doesn't look that bad from up here. Shit! Incoming! 3 o'clock! OK, už se konečně můžeme ovládat, takže máme najít nějaký cryo kasket nebo co. Tady nám hoří stromy, to je jak jsme spadli. Jo, to bude asi kus naší lodi. Jo, parky, tak bych si je opek, ale můžu si tak opít svýho buřta. Dobrý. Takže tahle hra je sci-fi střílečka z roku 2005. Jo. Neměla příliš komerční úspěch, ale já se omlouvám, že občas budu blam, blam, blam a tak dále. Ale byl jsem dneska ve škole a strašně jsem tam musel mluvit a jsem z toho, jak si to říká, orálně unavený. Takže se vylečíme. No, tahle hra obsahuje částečně zničitelné prostředí, takže si můžeme užít nějakou tu likvidaci budov a tak. Ono to je vlastně i hned tady, to za chvíli uvidíme. Teda ne za chvíli, ale za trošku delší chvíli, ale je to tam. OK, to je naše loď. Já chci domů! Já chci domů! Nechce. Co jsem to říkal? Jo, zničitelný prostředí. No, to byl granát. Ty granáty tady vybuchují trošku divně, ono to vypadá, jako by se vyvalil proud vařící vody, ale je to tak, ale co to je? Co to je? Robotický Robertek? Možná. A já ho nechci, co když přes něho přejdu, vám chce mít toho? Mám ho. Bousal. Co to sakra je? Dobře, já vím, že je to pilka na kosti, ale já chci řezat. Uříz bych si ruku, kdybych mohl. Ze vsteku. Krásný sluneční efekt.
Tak, tamhle je nějaká rezavá podlaha. A tamhle něco je. Zoomovat nemůžem, protože nemáme zbraň. Což nevadí, protože tam stejně jdem. A nebo nejdem, nebo pryč. Ne, nejdem, jdem tady. Tak, rakev. To se video, já ty videa budu asi stříhat normálně. Karina. Who are you? What's going on? Whoa. Ahoj, já jsem Párek. I'm a doctor. You're very doktor Párek. I said don't move. Where am I? You're okay. You have a virus. You were put into stasis. Všechno je v pořádku, máš virus a chcípneš, to je fakt super jako. How'd I get a virus? We're not really sure. Normálně no, venerická choroba. Seš štětka. Ty vole. Kožáků to posral, teď mohl být konec hry. Jsme ji našli, konec, paráda, ne? Kožák je vůl. Jinak takhle vypadá krev. Opravdu. No, takový cereálie. Ježíš, dělej, no, super žížala, jo, dobrý, cereálie, pořád stejná. Search and rescue better come. The fucking scavengers will eat us alive when they find us. No, jasně. Tak už mi dejte bouchačku a puste mě. No jo, videa se nedají přeskočit, štve mě to. Budu do nich kecat, tak, a nic nepůjde slyšet. No, už běží Jánošíci. OK, mám bouchačku, paráda. Umřeš. Říkám, umřeš a ty neumíráš. Ty taky. A ty. Víš co, mi došly náboje, jo. Tak. Už zdechni. Dobrý. Tak, teď zastřelím tebe. Ne, ty jsi tak krásná. Ach. Tvá poloha, pěkná. By se hodila. Ne, já chci hru, kde můžu píchat holky. No, tak nic. Ale a kožak tady vůbec není, ne? Kožak se totálně ztratil, to si vezmu. Dobře, vezmu si to ještě jednou. Tak. Kožak se nám ztratil. No, kožak je tady. No. Uá, hurá! Za svobodu! Tak ne, ne, ne. Ale jak to faně skáče. Já nevím, ona, tohle má být totiž země. Tak nevím, jestli jako to, jestli na zemi jsou možný takovýhle ty lehká gravitace? No nevím, prostě skáče jako zajít. Já si chci nabít ten svůj granát. Tak, protože jinak bych nemohl vzít tady další nabíječ granátu. Chci vzmout pištolku. To budou určitě nějací pánové, mi se zdá, že to bude jenom jeden. Jo, je tady jeden. Už si umřel. Je nějaký kapuce, jsou taky hip-hopáci. OK, střelíš do mě tady. Cíps. Je nějaká tabletka, jak si ji vezmem, třeba nás to pěkně sjede. Au, co je, kámové, hele. A teď jste mi ubili jeden čtvereček. Debilové. Já jsem střelec. Já mě jen tak něco nemá. Ještě někdo? Co? Raz tady byli dva? Tak, jdeme zpátky k tomu blbovi, co střílí tady naše kamarády. Kamarádky. Píchatelný kamarádky. No. Kde seš? No, jinak příběh téhle hry je zhruba takovej. Vezli jsme Karinu, což byla ta ženská rakvi, což byla ta ženská, která na nás mířila, což byla ta ženská, co jí kožák strčil do ramene, což byla ta ženská, po který jsem chtěl sex, což byla ta ženská, která už tam není. A ona má v sobě smrtelně nakažlivý a nebezpečný virus. A my ji musíme najít, aby se ten virus nerozšířil. My už jsme ji našli, kožák ji střelil, už tady není. Kožák je debil. Dobrý. Jdeme tady a kožák si konečně zasloužil to, co mu patřilo. Chcíp. Dobře mu tak. Jasně, teď jsme se dozvěděli, že tam Karina není. My jsme tam předtím vůbec nebyli a vůbec jsme to nevěděli. Jasně. Trošku chyba hry, no, nemohli počítat s tím, že tam vlezu. OK, tady je kamarád. A kamarádi, oni tak normálně stojí, jako jo.
Jím strašně dlouho docela trvá, než si vás všimnou. Čumí na mě. Jo, a viděli jste to sklo? Co se stane, když oni mají takovou krytku přes ksicht, skleněnou? Tak to sklo se tak krásně rozsype, mi se to líbí. Takže střelíte do ksichtu teda. Ne vždy se to povede. Okej. Ještě někdo? Chalani? Tamhle jsou. Já chci nějakou sniperku, nebo nějakou lepší než tenhle ten... Liancomet. Dobrý. Umřel, jako kdyby mu někdo strkal něco do análu. Například kaktus. Nebo ananas. Střední velikosti. Střevní. To se strašně zvedalo, že jo? No nevadí. Už chcípni. Hele, teď se to kouslo, já to viděl, abyste to taky viděli. Jo. Je to ukousaná hra. Ježiš, ty seš tady. Co tady děláš? Máš granátomet? Máš... Nemáš. Tamhle seš. Dobrý. Proč já nemám žádný granáty? Já bych nějaký granát hodil. No. Tak se nehází granáty. Jo, takhle je pilka! No dobrý, tak to mi budem řezat. Hele. Pilka. Zkusím prvního rozřezat na Sragoru. Pojď, kde jste někdo? Růři, uříznutí nohy. A ještě, kde seš? Pojď. Já vím, no není to nic moc. Jak to, že není ani krev sakra vidět? Nemáme ji nějak vypnutou, protože vím, že tam bylo něco jako, že reduce blood. Já to nechal zapnutý, no. Ach jo, tak nic. Jsem tady. Loading. To znamená co? To znamená... Konec mise. Tak jo. Tak se s váma loučím. Příští mise snad bude delší. A páček, shledáček. Nebo jak se říká slunce v duši, nebo já nevím. Sayonara. To byl ale debilní pozdrav, že jo? Já mám chuť tam vlítnout a rozřezat je pilkou. Ale necháme si to na příště. Všeho moc škodí. Tak jo, čus a budu se těšit do další mise. Pokud se vám video líbilo s mým novým mikrofonem, tak dejte odběr, dejte like, okomentujte, napište do komentářů, že jsem idiot. Nazdar. Subscribe.